Upozornění. V tomto pořadu můžete očekávat ostřejší výrazy až vulgarizmy. Tak s tím v předstihu počítejte. Následující pořad si dělá prdel z politiků, protože oni si dělají prdel z nás. Jak v mládí, tak i ve stáří může sledování pořadu vyvolat nepředvídatelné reakce. Konzultujte se svým urologem, proktologem nebo ornitologem. Den opět za námi a opět to byla jízda. Máme pro vás to nejdůležitější za tento týden. Skandál v české reality show, Slovensko hledá důchodce a Janoušek opět nejde do basy. Sponzorem dnešního ještě teplého dílu je Tomio Okurka. Hledáte toho správného tátu? Jste v dětském domově sami? Tomio vás s radostí adoptuje a když bude nejhůř, skočí za vámi i z okna. Děkujeme. Případní zájemci nechť píší na e-mail skoč si s Tomiem@adopce.cz. Vítejte Česko! To byl ale fičák týden, vidíte. Začínají pravdivé zprávy. Ano, první pravdivé zprávy v této zemi a možná i v českých věznicích. Žádná cenzura nebo omáčka kolem. Prostě ostře, pravdivě a vždy s úsměvem na rtech. Dobrý večer všem. Dnes bohužel musíme začít u nás doma. Tohle opravdu nikdo nečekal. Právě probíhající reality show s názvem Fuck House na jedné ze známých televizních stanic je naprosto dobrým příkladem pro naše děti. Už odpoledne se můžou děti podívat, jak ten spí s tou a tamta dala onomu, kdo, komu, kolikrát a jak a hlavně bez zábran. Zkrátka influenceři ze sociální sítě Kokkot do toho jdou všemi svými 49 pohlavími a vliv rozhodně mají. Šokující reality show uvádí TV Slina a našim zpravodajcům se podařilo jako jediným nahlédnout pod pokličku. Podle původního scénáře se celá show původně měla jmenovat Nula hledá nulu, ale to byl jen pracovní název, bohužel ten pravdivější. Našim dětem je zde prezentována distanční výuka v celé své nahotě a nikomu to vůbec nevadí. Za to, když si slušný pedofil v pravé poledne vyvenčí kašpárka na pískovišti za barákem, to se orgáni mohou doslova přetrhnout, nebo se mýlím? Podle našich informací bude tento sexy seriál nakonec přesunut na pozdější 23. hodinu. To už prý všechny děti spí. Doufejme! A vzhůru k našim bratrům na východ. Slovenští důchodci začali vydělávat. Hohoho, hurá, haleluja! Podle zahraničního serveru minuska.sk se slovenští důchodci nad 70 let mají konečně chvíli dobře. Za odměnu 100 až 200 euro si sebou jako doprovod mohou vzít osobu starší 18 let, která se také může nechat spolu s nimi opíchat. Pardon, naočkovat. Otázkou času je, kdy se tato hezká praxe zavede i u nás. Rozhodně by najednou šla vakcinace s běsilým tempem a naši dříve narození by díky tomuto měli na 2 dny dovolené, když už ne v Chorvatsku, nebo alespoň ve Svojsíkově údolí v Orlové. Přejme jim to za celoživotní dřinu. To naše Husákovy děti jsou na tom hůř. Na jejich důchody už prostě nezbude. Vláda proto hodlá začít s přesvědčovací kampaní, aby odložila nástup do plné penze. Takže v budoucnu nás čeká třeba 90-letý kardiochirurg s jistou rukou, 105-letá bystrozraká řidička MHD, anebo třeba spící prezident na klíček. Pardon, ten prezident to není budoucnost, ale přítomnost. Z domova. Podle serveru mukl.cz Roman Koloušek, pravomocně odsouzený za sražení chodkyně na 4,5 roku do vězení, opět požádal o další odklad nástupu za mříže ze zdravotních důvodů. Doslovně uvádí, že má v hlavě kovový implantát, který by se mohl posunout a ohrozit ho na životě.
Mazánku, mazánku, ty palice medvědí, už si mohl být přece dávno na svobodě, kdybys nebyl prominentním simulantem. Naše zpravodajství se ale vzhledem k tvému zdravotnímu stavu domnívá, že by ti rozhodně prospěl klid na lůžku, někde na samotce u lesa. Co třeba taková ozdravovna, Míro? No, naše slepá, hluchá a chromá spravedlnost by opět aspoň trochu prokoukla a nám ostatním by se docela ulevilo. Uvaga, uvaga, teraz jest tu Polska. A pro milovníky zlotých jeden bizarní skandál ze sousedního Polska. Ruské šachistce v rámci antidopingových restrikcí při boji o světový titul v dámě rovnou ze šachovnice během partie sebrali vlajku. Kreml ústy svého mluvčího Peskova na to samozřejmě okamžitě zareagoval. A jak jinak než po bolševicku. Mohl by mít mluvčí Kremlu vhodnější jméno než Peskov? A že ten maladěc se umí ohánět hubou a dělá svému jménu čest. Však také polští pořadatelé mistrovské soutěže rychle opustili hrdinské postoje a následně se za celý incident pokorně omluvili. A cože jim to vlastně peskující Peskov vzkázal? Samozřejmě neoficiálně. Podle našich zpravodajců přímo z místa událostí to byla jen tři kouzelná slova zašeptána do ucha hlavnímu pořadateli. Ta slova jsou Sibir, Kolima a Gulag. A to je z dnešních pravdivých zpráv už opravdu vše, přátelé. My si teď jdeme skočit, ne z okna, ale na jedno, čepovaný, pěkně na zahrádku. Jo, ty zahrádky ještě vlastně jsou zavřené, aha. No, takže opět nezbývá, než si co? Skočit z okna. Pane bože, držte se. Česko! Šokující reality show uvádí TV Slina. Se orgáni mohou doslova přetrhnout. Tak jo, bo ještě jedno. A. Šokující reality show uvádí. Takhle, Michale, jo. Šokující realitovou... Do toho jdou všemi svými 49 pohl... Sociální sítě Kokkot. Do toho jdou... Ty vole, já tam udělám lepší střih. Jo, ty vole, to je debil. Máme, kurva, jedem dál. Sponzorem... Zkrátka influenceři ze sociální sítě Kokkot. Kokkot. Hele, ještě jednu naposled. Ale mám pocit, že jako teču. Promiň, já teču. Kurva, já si myslím, že to říkám blbě a ono to bylo dobře. CZ. Roman Koloušek pravo, vole, pravo, ne vpravo, ale pravo, pravomocně.